Tak mně připadla nejtěžší role po tak skvělém právníkovi, který tady rozmetal veškeré představy o tom, že právníci jsou suší, nezábavní lidé. A nějakým způsobem shrnout vlastně spoustu věcí, které tady zaznělo, a dát je trošku do kontextu, protože třeba ta dvě poslední témata jsou hodně o tom, jak moc dobře už máte agilitu zažitou a jak moc dobře vlastně máte vybudovanou důvěru, což třeba ty agilní kontrakty stavět bez důvěry můžou být jako velmi složité. Já mám pak nějaké dva příběhy, uvidíme, jestli k ním dojde. První krok, jenom rychlý check. Kdo z vás tady je z firmy, kde nějakým způsobem s agilitou koketujete? Ruku nahoru. Skoro všichni. Dobře, super. A kdo z vás je zapojený přímo do nějakých agilních projektů nebo agilních aktivit? Ruku nahoru. Zhruba všichni, co se hlásí. Dobře. Tak pojďme. První z nejklíčovějších věcí, kterou je potřeba projít, já vám ukážu takové nějaké čtyři fáze, neberte jako nějaké empirické fáze, nebo neberte jako nějaké věci, které jsou formální a které jsou prokázány nějakými výzkumy, je to spíš nějaká zkušenost a ty fáze jdou často jakoby nějak jako zároveň a jsou propletené dohromady. Ale první věc, proč často ty věci, o kterých tady už se mluvilo a zaznělo to, proč nefungují, je proto, protože agilitu bereme jako konkrétní nástroj, jako metodu, ne jako postoj, jako chování, jako způsob, který vlastně by měl být DNA té organizace. Takže vlastně nainstalujeme Jiru, zavedeme Scrum a přehážeme lidi do nějakých skupinek, do nějakých, nebudu teďka používat ty pojmy, které se používají, a někoho neurazím, když tak pokud jste třeba z nějaké banky nebo od někud, kde to používáte, tady ty pojmy, ale že se přehážete do nějakých jako crossfunkčních týmů, kde máte zástupce biznisu a zástupce IT. A v tu chvíli najednou považujeme někde bohužel dokonce i formálně jako odškrtnu, že jsme agilní firma. Jo? A toto je jenom jakoby nějaká špička ledovce, která absolutně nefunguje tady bez té klíčové spodní části. A důvěra, budování důvěry a změna vlastně našeho chování je jedna z těch nejklíčovějších věcí. Já vždycky dávám takový krásný příklad. Představte si, že jste introvert a někdo vám tvrdí, že teďka musíte, jako teda byl správně agilní nebo správně extrovertní, tak z toho introverta se musíte stát extrovertem. Takže to fejkujete, hrajete to každou chvíli a vlastně je to naprosto nepřirozená věc, kterou nemáte zažitou a otázka je, jestli je to vůbec jako možné, fyziologicky možné, jo? Když máte nějaké kognitivní funkce, které jsou nastavené na tu introverzi. Takže strašně důležitá část je tady ta dole. A já teda ukážu ty čtyři fáze a pak se budeme věnovat té ukázce toho výběrového řízení, protože na to nějak navazuje a je to vlastně předčást potom toho, co Honza nám tady teďka před chvílou prezentoval. Jedna z věcí, která se typicky děje, vypadá, že jsem to nechal nějaké časování zpečatučit. Jedna z věcí, která se typicky děje a kde začínáme s agilitou, je často v IT, kdy vlastně IT chce zlepšit to, co dělá a jak funguje. Chce tam vnést nějakou viditelnost pro biznis, chce tam dát nějakou predikci, chce ty věci začít dělat dobře, zlepšit třeba kvalitu, protože jako ta práce často třeba chybová. A dneska se děje i to, že ta první část, taková ta jako procesní hodně a taková vnitřní, já to nazývám vždycky partizánské čištění nebo partizánská válka, takový ty gerila pokusy, tak se to děje už i na straně biznisu. Že vlastně biznis sám řekne, víte, to IT, my vás vlastně nepotřebujeme, my si tady uděláme crossfunkční tým třeba na produktu nebo v segmentu, jo? Jak je to crossfunkční tým, když ten segment se bez IT ani nepohne, to je druhá otázka, že jo. Takže začneme vlastně aplikovat nějaké praktiky na úrovni technik, procesů, jedeme ve Scrumu, zkoušíme retrospektivy, plánujeme, hrajeme si třeba s těmi OKRky, ale moc nám to nefunguje ve smyslu toho, že by to bylo systémové. Funguje to dobře ve smyslu třeba nějaké disciplíny, možná nějakého učesání, ale business hodnotu, nějaký přínos, tam pořád moc nevidíte. Možná tam vidíte nějakou rychlost, efektivnost. Proč? Protože je to ta jenom procesní úroveň a vlastně v podstatě jenom zrychluju dělání nějakých předpřipravených aktivit, funkčností, pokud je to IT produkt, pokud je to na té biznisové straně, tak jenom třeba dělám rychlejc a efektivnějc tu danou věc. Jo? Ale není tam nic, jako, kde bychom jako moc jásali. Takže pokud je tady někdo z vás, kde už s agilitou koketujete třeba 2-3 roky, ale pořád nevidíte žádné výsledky, mimochodem je tady někdo takový, přiznáte se? Ruku nahoru. Super, tak vám to možná funguje, a nebo se nepřiznáte. Takže vlastně ta důležitá část vlastně je ta, že jenom zrychluju a vlastně jenom rychleji doručuju to, co už jsem dělal teďka a nevidím tam moc business hodnotu nikde. Takže pokud se to u vás děje, tak pravděpodobně oscilujete tady někde mezi těma dvouma fázemi. Ta druhá fáze je víc už o tom, že IT s biznisem spolu mluví, nebo technologické složky s těma biznisovými složkama spolu začínají víc mluvit.
začínají se víc bavit o té hodnotě, proč vlastně rychle děláme tady to, co děláme. Používá to někdo, je to k něčemu, bude tam nějaký business přínos třeba pro našeho zákazníka nebo interní. A další ta část, která tam vlastně je, že toho zákazníka zapojujeme do procesu a nějakým způsobem v tom procesu hraje důležitou roli. Ať už vysvětluje, co dělá, ať už rozhoduje, my sbíráme nějaké vhledy do jeho fungování a podobně. A takový typický projev toho bývají tady tyto dva kroky, že začínají vznikat nějaké většinou jenom produktové inovace, že zlepší nějakou funkčnost, použití nějaké flow v průběhu nějakého procesu nebo nějaká služba začíná mít třeba lepší hodnocení a líp se používá. A důsledkem toho je, že začínáme měřit ten úspěch z pohledu firmy nebo z pohledu toho konzumenta vlastně té služby, že tam vidím nějaký přínos. Ale pořád zde se bavím o nějaké rychlé sekvenční implementaci předpřipravených funkcí, jenom už mají třeba, jsou jako maličko líp jako naladěný k tomu zákazníkovi nebo k tomu, proč to vlastně vůbec dělám. Když se vás teďka zeptám, kdo z vás se cítí tady v té jedničce, kdo z vás jako je dost tady v této fázi ponořený, takové interní pokusy, ruku nahoru? Jeden jenom. Kdo víc tady, že spolu už mluvíte, úplně to třeba ještě nefunguje, ale už se o to snažíte, máte třeba i cross-funkční týmy, ruku nahoru? Výborně, super, super. A jdeme dál. Takže toto pořád je jenom o rychlejším dělání toho, co jste dělali doteď. Jo, ale jde tam o tu rychlost, efektivitu, možná lepší kvalitu. A až teprve tady, v té třetí fázi, když ty předchozí dvě fáze máte relativně usazený, a zdůrazňuju, není to sekvenční fáze jedna za druhou. Jsou jako navrstvený, jedna klidně paralelně probíhá s tou druhou i s tou třetí, ale jsou to jako takové kroky, které se objevují průběžně. Tak až teprve tady se IT začíná stávat součástí biznisu, je tam těsnější integrace a bereme to jako samozřejmost, že spolu musíme mluvit, že to je na denní bázi a je to zaintegrováno vlastně ve všech vrstvách řízení firmy. To znamená i na boardu. Už se nemluví úplně tolik, když tady ještě board není jeden tým, pořád je to ta banda těch jednotlivců, kteří byli povýšeni do boardu, protože byli skvělí jednotlivci a teď učí zbytek firmy, jak týmově pracovat, což mě vždycky baví nejvíc. Ale už je to tady jako takovou samozřejmostí a teprve tady právě můžou vznikat jako agilní výběrové řízení, fungují agilní kontrakty, protože tomu ty strany navzájem rozumí a je tam vystavěná důvěra vlastně mezi jednotlivými stranami. A třeba agilní demand management, že jo, taky jedna z těch věcí. A teprve tady právě třeba je i místo pro ta OKRka, protože vlastně teprve teďka tomu rozumíme. Aha, takže to je o té spolupráci, takže OKRka nejsou o tom, že dobře, tak byste si tady dali nějaký jako prodejní cíl, nebo jako prodat ten produkt třeba na nových trzích, ale co pro to můžu udělat já jako ajťák? No nic, že jo, já jenom programuju, já jsem ajťák. Takové to nepochopení těch prvních dvou fází typicky. Tak tady ten ajťák už chápe, že on musí dělat dobrý produkt, aby ten produkt byl aplikovatelný, prodatelný a tak dál. A mluví spolu třeba s tím salesem a řekne, tak co tam máš, jaký je feedback od zákazníků a podporují ty cíle spolupráci. Takže tady už ti lidi chápou, proč ty cíle třeba nejsou individuální, ale proč jsou týmové nebo přes víc jednotek. A hlavně už tady nekřičí, že no počkej, a za co teda dostaneme ty odměny vlastně, když OKRka mají být odpojený od odměn. Už chápou, že ty odměny přichází třeba ad hoc, jsou navázané na to, když se firmě dobře daří a není to jo, tak když budu já dělat dobře tady tu svoji práci, bez ohledu na to, co firma, tak já dostanu jako benefit a super a já budu v pohodě, ale firma ať si krachuje klidně. Jo? Takže už je to jako v kontextu toho celkového pochopení. A už se tady objevují taková sprostá slova, která jste možná už taky u vás ve firmách slyšeli, kromě toho, že mluvíme se zákazníkem, takový ten dual track agile, nebo discovery, customer discovery, ověřování potřeb zákazníka, děláte customer journeys, používáte jobs to be done, bavíte se víc o tom, co je zákaznická potřeba a jak ji vlastně naplnit. Tak toto jsou věci, které se tady objevují a až teprve tady se dá mluvit o agilitě. Jo? To předtím to byly nějaké jako procesy, kterými jste jenom upravili to, co děláte. A až teprve tady vzniká společné kolaborativní řešení biznisového problému. Takže třeba já mám maličku jinou zkušenost s tím zadáváním nebo s tím rozdílem waterfallových a agilních smluv, kdy vlastně ve vodopádu vás to nutí, respektive nutí. Ta smlouva je uzavřená tak, že máte doručovat featurey. Respektive v tom agilním kontraktu, když ho máte postavený dobře, tak je tam ten business problém, který chcete vyřešit a pak je tam popsána ta cesta vlastně, ke které jdete. Jo? Takže vlastně tady společně hledáte cestu a podporují to často třeba ty OKRka,
Společně hledáte cestu k řešení biznisového problému. Ne, tady máš featurey a ty implementuj a ty featurey vymyslel někdo jiný za zdí, který nerozumí třeba vůbec té technologii a vymyslel ten nejsložitější a nejkomplexnější možný jako návrh té featurey. Takže už je to společná práce. A vlastně dostáváme se od toho dělat jako věci rychlejc. Já jsem tady vždycky strašně zprostý, jak se omlouvám teďka za tu větu, ale tady vlastně rychle doručujeme sračku, kterou nikdo nechce. A my se snažíme, nebo ne vždycky samozřejmě, jo, teď neberte to jako osobně, že bych chtěl urazit vaši firmu, ale že to může být situace, kdy dělám něco, co na trhu nikdo nechce a já se to snažím dělat efektivněji. Jaký smysl to potom má, že jo, když děláte jako rychleji něco, co nikdo nechce? Je to úplně biznisově jakoby nesmyslné. Takže tady teprve je ten přerod, kdy toto s agilitou nemá moc společného, je to spíš jenom jako dělej rychlejc, dělej, je to o tom sprintování, jo? Není to o té udržitelnosti a smysluplnosti. K tomu dělat ty věci správně, takže od toho dělat věci rychle, současné věci rychle, tak dělat, k tomu dělat věci jiné, jinak a třeba klidně jenom polovinu toho, co jsem dělal doteď. Jo? Mimochodem udržitelnost, že jo, je jeden z hlavních principů agilního manifestu, ale nečtu si ho před spáním. Já znám na spavě, já si jenom zopakuju. Takže dělat věci správně, je to klíčový a tady vlastně je perfektní místo pro agilní kontrakty, pro agilní výběrové řízení, pro věci jako OKR, protože je tam vybudovaná důvěra. Není to, co si ten biznis zase vymyslí. Není to, co ti ajťáci zase přinesou, ale je tam, pojďme se teda o tom bavit, jak můžeme udělat společnýma silama to správné řešení. A je to vlastně kolaborativní řešení business problémů, kdy něco jako třeba Dual Track Agile je vestavěný ve vašich vývojových týmech, kdy kromě té doručovací větve máte i tady tu biznisovou větev, která hodně pracuje nad tím, že vymyšlené nápady nějakým způsobem ověřuje, jo, aby z těch vymyšlených nápadů se dělali jenom ty, které mají smysl. Mimochodem, máte nějaké rychlé tipy, kolik tak jako procent nápadů se ověří, teď myslím fakt jako experimentem nebo daty, že opravdu má smysl dělat, ze stovky, rychlé návrhy, ze 100 nápadů, kolik nápadů? 2 ukazuje Marek, 20, vaše zkušenosti, jste zkušení projekťáci. 22, kdo si myslí, že třeba skoro těch 100? Tak jak často to cpeme do těch tradičních kontraktů a oddílek. Je tady někdo ruku nahoru? Jo, tak jsou to zhruba ty 2 až 10, jo, jak ukazoval Marek. Takže vidíte, že vlastně většinu věcí my nemusíme dělat, jo, což je taky jedna z věcí, kterou je dobrý třeba, na kterou je dobrý pamatovat vlastně a ošetřit i v tom agilním kontraktu. A v ideálním případě, toto berte jako inspiraci, to je spíš jako nekonečná smyčka, v ideálním případě se přibližujete tady těm bodům, kdy záměrně jsem řekl nekonečná smyčka, protože to první a tady to třetí je dost takový jako těžký, že manažeři fungují jako organizační kouči, nejsou to lidi, kteří přiřazují práci a že board funguje vlastně jako jeden tým a má jeden společný cíl, jeden společný zájem, který třeba pak přes OKR je rozpadnutý do zbytku firmy. A vlastně tady už třeba agilní nákup a kontrakty jsou úplně běžným součástem ekosystému. Právníci, PMO, lidi z nákupu už rozumí těm procesům, mají to zažitý, dělají to pro kreativní typ úkolů, jak ukážu za chviličku. A inkrementální inovace, ne jako inovace jenom na produktu a na nějaké úrovni jako feature, jsou součástí firmy. Takže měníte procesy, mění se organizační struktura dynamicky. Pro inovativní typy projektů máte jinou strukturu a metriky než pro run typ organizace, který právě je optimalizovaný vůči tomu opakování a podobně. Máte nějaké interní startupy a tak dále. Mimochodem, je někdo z vás takový, že by se přihlásil tady k té trojce? Jo, toto už se dost podobá našemu dennímu fungování. Ruku nahoru, je tady někdo? Super, perfektní. A je tady někdo, kdo děláte nějaké prvky, nebo už se vám tady objevuje něco z té čtyřky v denním fungování? Super. Jenom jeden? Fakt jeden? Nebojte na sebe tvrdí. Super, a máme aspoň jednoho, dva, tak vidíte, jde to, jo? Máme tady jednorožce. Takže to hlavní, co si z toho vemte, je kolaborativní řešení, společné kolaborativní řešení business problému, ne rychlejší doručování feature. Jo? To je ta hlavní myšlenka agility. No a když se podíváme na ten příklad, který by byl vlastně předřazen tomu procesu, který nám tady popsal Honza před chvílí,
tak by to byly ty agilní výběrové řízení. Já je za chvíličku ukážu. Ale ještě předtím teda zdůrazním, takže není to ta část jako provozní agility, ta je jenom jako procesní, ale musíte být už někde tady, že už řešíte produkty, řešíte biznisovou potřebu, řešíte měření, reporting máte udělaný tak, aby odpovídal i standardním projektům, na které jste zvyklí, ale i těm agilním, neměříte je stejnou metrikou a podobně. Takže už rozumíte a máte v DNA firmy víc jako procesu, máte třeba fast track právě třeba k právníkům, nebo ke controllingu, nebo k security, že víte, že nemůžete čekat na odezvu jako 3 týdny, než budou mít čas, takže máte domluvené třeba pravidelné zkusky a workshopy, třeba po planningu vždycky, že řeknete, budu teďka tento týden potřebovat, nebudu potřebovat a tak dále. Takže pojďme se podívat na to, jak můžou vypadat výběrová řízení pro kreativní typ činností. To je hrozně důležitý zdůraznit, protože asi nebudete dělat agilní výběrové řízení pro nákup hřebíků nebo nějakých triček, když triček tam to zkoušení může pomoct a tak dále, jasně. Ale je to pro typ aktivit, které jsou kreativní, kde to nedokážete jednoduše jako na základě nějakých parametrů srovnat, naplánovat a jednoduše dohodnout. A co je na tom vlastně klíčový? Je to, že o těch věcech jenom nemluvíme. Já jsem tady hodně tvrdý, protože moje zkušenost je bohužel jako hodně špatná. Většinou, když jsem byl na straně zákazníka a pomáhal jsem připravit nějak to výběrové řízení směrem k dodavatelům a ten dodavatel nám vždycky něco nasliboval a vlastně střílím do svých řad, protože jsem taky ajťák, pocházím z IT a byli to ajťáci většinou, tak vlastně něco naslibovali a téměř nikdy to nebyla pravda. Jo? A třeba když to vezmu z pohledu agility, když jsem pomáhal nějakým klientům připravit nějaký agilní projekt, tak spousta těch dodavatelů, který já jsem i znal a zažil a měl jsem s nimi jako blízkou zkušenost, tak tvrdila, že zná agilitu, mají zažitou a projekt v pohodě doručí agilně. A já jsem mi pak na tom projektu učil, co to ta agilita je. Takže já vždycky říkám, budu to říkat tvrdě, neberte to, že to platí jakoby uceleně pro všechny, genericky, ale že do výběrových řízení velmi často lžeme, protože to projde. A proto je lepší, než o té čokoládě, prostě jenom mluvit. A když jste někdy nejedli čokoládu, tak zkuste někomu druhému vysvětlit, když jste jedli čokoládu a ten druhý nejedl, tak zkuste mu vysvětlit, jak čokoláda chutná. Nebo med, jo? Zkuste to někomu, kdo to ještě neokusil, vysvětlit, jak to chutná. Proto je lepší si tu čokoládu, aspoň nebude to celá tabulka, ale bude to jenom jeden čtvereček, si to vyzkoušet, nebo ten med, aspoň na lžičku, jak to chutná. A to je ta hlavní myšlenka. Takže hlavní myšlenka výběrového řízení, velmi zjednodušeně, je mini projekt. A já jsem to ukázal, nebo ukážu to na kreativní aktivitě, která je agilní koučování vlastně, takže když byste si vybírali někoho na agilní koučování do firmy, jak by to mohlo vypadat a co jsou jednotlivý prvky. Ty parametry klíčové, které je třeba si zapamatovat, tak jsou minimálně tady tyto 4. První věc teda, je tam více to zkoušení, než se ptáme. Taková ta klasická RFI, třeba tabulka, nebo to, koho oslovíte a zeptáte se na nějakých pár parametrů, tak tam samozřejmě je, ale je třeba výrazně kratší. Není to třeba 200 stránek, ale je tam třeba jenom pár klíčových věcí a přizvete si lidi třeba jenom z pár oslovených proto, abyste mohli vybrat třeba 2-3 na to výběrové řízení a je to vlastně takový nějaký švédský stůl, z kterých si vyberete ty, kteří jsou pro vás zajímaví. Druhá klíčová věc, jo, takže je to hodně o tom zkoušení. Druhá klíčová věc je teda praktické ověření toho, co slibujeme. Takže to, co už tady vlastně někdo napíše, tak se snažím potom dostat vlastně do nějaké formy v menším, ale reálném už proveditelném. A to klíčové je vlastně nejenom to ověřit, jestli nelže, ano, agile umíme a děláme a pak zjistíte, že jako ani vůbec neví vlastně, co to je, o čem to je. Ale třeba i lidsky, jak si sedíte, kulturně, protože může být typ firmy, která vlastně nesedí vaší organizaci z pohledu organizační kultury. Můžete mít organizační kulturu, která je víc prostě formální, hodně taková jakože na pravidlech třeba postavená a když budete mít někoho, kdo je prostě hodně jako rozvolněný, punkerský, startupový, tak ten typ člověka vám vůbec nemusí sedět člověka, myslím celou firmu nebo dodavatele. Když kupujete třeba tým, tak vám vůbec nebude sedět do toho, jak spolupracujete. Takže i to lidské vlastně ověření je výborné a průběžné hodnocení, že vlastně to, co jsme si domluvili, tak oni vlastně odevzdávají průběžně. Takže i ověříte ty sliby, ověříte, jestli ten člověk dokáže dostát svému slovu, jak moc je ambiciózní a jestli ty věci, jako říká, ty, co říká, i dodává.
A naprosto klíčová složka je tady to budování vzájemné důvěry. Proto jsem říkal vlastně až tak v té třetí fázi typicky, kdy IT s biznesem už spolu spolupracují, protože pokud vy sami nejste zvyklí na agilní způsob fungování, tak chtít to ještě zkoušet v nějakém jako režimu na zkoušku je to hrozně těžký, protože se učí obě dvě strany. Takže už je důležitý, abyste to minimálně vy, když teda jako požadujete toto, nebo chcete to vyzkoušet v rámci výběrového řízení, tak abyste to měli zažité, abyste věděli, že máte chodit na dema, jak se tam chovat, co tam dělat, kde je důležitý váš vstup, co asi máte říkat, jo, co asi chtít od dodavatele, kde tlačit, jo, protože to, co říkal třeba Honza, my vás známe, vy nám nebudete chodit na ty meetingy, je právě jako ukázka toho, že tam za prvního znám už toho dodavatele, ale chybí tam třeba ta důvěra v tu chvíli, jo, nebo disciplína toho dodavatele. A to jsou prvky, které to významně jako ovlivní. No a ta naprosto klíčová věc, pokud by to byla třeba dílo, softwarové dílo, tak vlastně výstupem tady tohoto samozřejmě zase třeba ověřit, pořešit nějak jako právně a mít ve smlouvě podepsané, že třeba práva přechází vlastně na toho klienta, který si to objednal, nebo na toho zákazníka, tak vlastně vy už tady na konci máte výstup. To, co byste jinak řešili třeba 1 až 3 měsíce nějakým dohadováním a laděním se, tak vlastně je ztracený čas, když to tady v tu chvíli máte za víkend naprogramovaný e-shop, tady zazněl, samozřejmě to není, že jo, to, co by bylo v té zakázce, ale je to nějaký fragment té zakázky, máte zdrojový kód, máte třeba ten kód ve 2-3 variantách, máte vlastnická práva a můžete to buď rozvíjet dál, anebo aspoň máte prozkoumané cesty a víte, co je těžké a ten následující projekt se ještě výrazně líp třeba naplánuje, protože víte, co všechno tam zahrnout a kde můžou být nějací kostlivci ve skříni. Takže toto jsou nějaké základní prvky a já to ukážu na nějaké jako úplně velmi soft variantě. Neberte to doslova, máme asi 3 minuty, tak možná ještě výrazně zrychlím. Abych ukázal vlastně, co jsou ty základní jako koncepty, co se dá ověřit. Koho do toho zapojit, všechny ty klíčové věci samozřejmě, nebo části firmy, nákup, právníky, PMO, produkt IT, pokud by to byla produktová dodávka nebo něco pro ně, a samozřejmě vedení, aby se účastnilo třeba těch demonstrací. A příklad vlastně tady nějaké mapy, co jsme dělali třeba v bance na konkrétní, to bylo dílo teda, to byl softwarový produkt, tak vlastně tady na začátku je naprosto klíčová ta příprava. Připravit ten mini projekt, mít připravené zadání ve smyslu tom biznisovém, aby chápali, co vlastně chcem, ale i nějaké jako ukázkové storky nebo ukázkové features, nebo jak to nazvat, co asi by to mělo dělat. A pak vlastně proběhne několik reálných sprintů, které vlastně slouží k tomu, aby ten dodavatel dodával to svoje dílo. Když to teďka překlopíme na ten výběr toho dodavatele, nějakého agilního koučování, tak vlastně tady v tomto kroku byste vybrali vhodné týmy. Bavili byste se o tom, co jsou týmy, měli byste třeba 2 nebo 3, aby každý z nich mohl mít jeden svůj a ukazoval vlastně ty kroky, které třeba dělat a jak je dělá. A tady je dobré mít i cíl, kam s ním chceme dojít a proč to vůbec děláme. Tady potom by byla ta průběžná realizace a průběžné hodnocení a tady na konci vlastně vyhodnocení a domluvení se s tím vlastním dodavatelem. Takže ten první krok je vědět, proč a kde vůbec mít vybrané ty piloty a možná myšlenka třeba bavit se o tom cíli nebo mít ten cíl, proč to děláme, může být dobré mít už nachystaný, ale taky nemusí. Protože ověříte, jak dobrý ten dodavatel je, jestli se vás tady vůbec zeptá, co je jako cíl, anebo jestli prostě pojede a bude doručovat a doručí vám ta školení a koučování a je mu jedno vlastně, proč to děláte. Takže třeba ten dobrý, když se vás tady hnedka zeptal, tak pojďme se jako pobavit o tom, co jsou vůbec vaše cíle, kam s tou jako agilní transformací nebo tou agilitou v tom týmu jako směřujete a proč vůbec agilita, proč to neděláte tak, jak jste to dělali doteď, když vám to třeba fungovalo docela dobře a agilitu vůbec nepotřebujete. Takže ta příprava může být jako cíleně třeba vynechaná některý z těch kroků, jestli se na to jako ten dodavatel zeptá. No a pak se můžete podívat, oni vám navrhnou ten způsob práce a každý z nich ho může mít trochu jiný. Někdo ho může mít postavený na školeních a na tom, že je tam přítomný celou dobu, někdo bude hodně pracovat workshopově a víc koučovacím přístupem, někdo tam bude chodit třeba jenom občas a vy průběžně budete na základě nějakých parametrů vyhodnocovat, jak se vám ten přístup líbí. A pár z těch parametrů jsem tady jenom hodil, ať si dokážete udělat nějakou představu.
tak samozřejmě výsledky, konkrétní doručení, opravdu ten tým slíbil, že doručí tady toto, doručil, nedoručil, jak moc z backlogu třeba, kolik procent bylo doručeno. Další věc, týmový dysfunkce. Oni můžou doručovat, ale za cenu ukřižování prostě soukromého času těch lidí a v neudržitelném tempu, jo? Že jedou jak blázni a pak ti lidi umřou. Takže, anebo vyhoří. Takže řešit v průběhu i nějakým self-checkem nebo nějakým jako nějakým teploměrem, mood chartem prostě, jaká je nálada v tom týmu, jestli je to vůbec udržitelné tempo. Řešit i expertizu, zkušenost toho dodavatele. On může být výborný jako coach, ale nemusí mít zkušenosti, dovednosti s těma konkrétníma příkladama a případama, kdy třeba řekne, hej, dívej, tak tady jsme to řešili tak, tady tak, tady tak. Co z toho jako dává smysl použít u vás? Pojďme to zkombinovat, pojďme se o tom bavit, jo? A leadership a vedení změny, jak vlastně provádí ten tým, to už jsem říkal, v mixu s tou expertizou a kulturní fit osobní chemii jsem zmiňoval při tom výběru vlastně na začátku. Takže třeba toto jsou průběžné parametry a klidně je můžete měřit softově 1 až 10, jo? Nebo 1 až 5, prostě tak, jak to vnímáte, ale máte průběžný check a vidíte, jak funguje vlastně ten vlastní průběh a máte ověření toho, jak ten dodavatel lhal nebo nelhal vlastně v zadání těch podmínek a ten hlavní výsledek, krom toho, že jste si na sebe zvykli vybudovali důvěru, tak máte i dílo, máte výstup, prostě, který na konci už můžete použít. A pak následuje typický agilní kontrakt, který podepíšete vlastně tady s tímto dodavatelem. Takže to je příklad, chtěl jsem teda pospojovat ty věci, které tady zazněly nějak, jakým způsobem a kdy asi je implementovat jako do kultury, nebo když si s nima začít hrát, nebo když vám nefungují, že to může být tím, že třeba chybí ta vzájemná důvěra, nebo že jste jenom na té procesní úrovni a do DNA firmy se to ještě nedostalo. A takže pamatujte na to nejenom tady ta provozní procesní část, ale i ty další. A jenom ještě docela důležitá věc, protože hodně se kopíruje model Spotify, tak zapomeňte na ty firmy, které s vaší firmou nemají vůbec nic společného. To znamená malá technologická firma, která tady existuje chvíli, má výrazně méně lidí, má moderní technologie, díky kterým tyto věci jdou dělat víc. Vy máte třeba 20, 30 let nebo 50 let staré produkty, mají výrazný technologický omezení, máme třeba jinou kulturu, vaše lidi jsou zvyklí fungovat úplně jinde a zkuste se dívat spíš třeba například třeba i od nás, nebo na jiné příklady, které jsou taky třeba DBS Bank, hodně dobrá case tady, nebo změna, kterou vlastně prochází, tak si troufnu říct, že třeba vašemu kontextu bude výrazně blížší, než jsou tady třeba ty udávané příklady. A ještě bych vás chtěl jako poslední věc pozvat na konferenci 31. března a 1. dubna in Agile, kde o hodně tady těch věcech vlastně se budeme bavit, budeme na tom mít zase i workshopy, přednášky ze zahraničí, takže můžete o těch věcech se tam dozvědět, když tak více. To je za mě vše, děkuji za pozornost.